Tomáši, půjdem. Nepůjdeme. Peťo, takhle. To jsi našel. To jsi našel tady, jo. A polož tam jinej. Dej tam jinej kamínek. Polož ho tam. Tak. Jsem kdy byla před v kočárku, před rokem. Nechměl rekruci, že jsem pázaný. Vidíme to vtáče. Já, pusinku, jo. Dobrej kamaráde. Ukaž mi ho. Jo, no. To je... Na. Jo. Kde? Pojď dolů. No. Ještě jednou. To bylo odraz vás. Já viděl jednu. Já, jo.